Mám to vypnout? Můžeš mi ještě zabrat. Here we are. A už tě můžeme vypnout. Točíš? Yes. Taky musíš být ve středu záběru, aby to bylo bez Andersovské. Jedině Radeček a jedině dvanáctka. Něco postříhá. Co? Jdem. Jdem, my jsme ready. Jdeš po nožkách? Máš nebo to máš svoj. Barefooty? No. Jenom odsud nahoru, jeden skok je Flying Boy za 7B plus. Ale kam to jsem chtěl dělat na lesce, tak to se hodně do toho by možná šlo tohle. To vypadá pěkně to. Že tady máš dobrou lištu a jdeš prostě. To se jmenuje vlastní skok. Pičo, a sršení v uchu. Ty to nejblíž, ne, ty troubo. No kámo, ty troubo, a tam budu mít ty nový, troubo. Ne? Tak jaborci. A jeden se mi hezky nachystal. Tady, jak můžete oslovit ty diváky? Zdar. Kde jsme? Nacházíme se na Petrohradu. Tady na vrchu. Nacházíme se na bráně. Jdem zkoušet boulder sklápěčka za 7A. Jakoby odsud saháš ze spodňáku. Buď jdeš výš rovnou, nebo saháš sem. Takže to máš prostě a pak musíš dát jenom výles. Ne? Ostatní už se pilně připravují. Náš hlavní cíl jsou Petrohradské závody, kvůli tomu jsme přijeli. Dneska máme páteček, ale dneska ještě nejdem závodit a náš místní mistr Michal, který už se rozcvičuje, tak nás vzal tady na Petrohrad. Závody jsou žihly, ale Petrohrad je údajně chytovatější. Tak jdeme poskoušet nějaké místní boldříky. Podmínka na piču. Podmínka na piču. 20 stupňů, sluníčko. Nějak přestalo foukat, se mi zdá. A osazenstva Eda. Michal, jako vždy poctivě rozcvičující se. A Klárka. Pičac. To přestalo foukat, ty vole. Pět minut potom, co jsme řekli, že pocivtovka je 20, tak už je 30. Kam tohle musíš udržet? Aha. Takže prvně, jo, tak. To je nádherný úvod do Petrohradu, ale fakt se mi to líbí. Úvodní boss, přes kterého musíš projít, abys mohl lézt dál. To já nevím, to je... První pokus? Sklápečka. Sklápečka. 7A. 7A. Petrohradská klasika. 10 z toho je možná i platnej. Tu levou ruku tam těžký dát. Pojď. No pojď, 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 pojď. Pojď. Co bude hůř? To uvidíš, pojď, pojď. Oh. Jo, a staticky. Pojď. Dělej. Pojď. Dělej. Do píči, vole. Tak první report. Odcházíme, no zatím se jdeme podívat od boulderu sklápečka za 7A. Se nám to nedaří, první krok nejtěžší, těžké to je, není podmínka, je vedro, kouže to. A jdeme se podívat tady dolů ze svahu a hledáme kámen Aurora. Takže první 7áčko nic, možná se k tomu ještě vrátíme, jak se udělá chladný, zapadne sluníčko, uvidíme, třeba to půjde líp. Zatím nic teda, pokud si nedám 7áčko, tak si nedám Radka. Jsme se sebrali. Kámen Aurora se nám nezalíbil. Přesouváme se na vyhlídkovou skálu, na nočník.
půlnočník nebo co, polonoční. Yes, yes, tam je ten bouldřík Frodo na kole, ale jdem na bouldry vedle, nějaké sedmičky. Nějaký byl víkendový trip. Jo, jedno pedál, ale dobrý. Nočníček. A boulder přímo z džury, jedno krokovka do madla nahoru, flying boy. Průvodci za 7B+. A Eda jde na flash, vole. Pojď. Piča, tak to je daleko. Čeho jdem? Dobrá, víš tam Adílko. Dobrá hranka. Pojď. Není to napsaný. Nepřijde. Pojď. Pojď, pojď. Pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Cože? Jsi u mě vyní. Pojď, pojď, pojď. Dále! Piče! Mrtka, vole! Co? Jo, Tondo. Pojď, pojď. Dělej! Drž nás! Ideální čárka, vole, a zabral, kurva. Yes! Oh. Tebe si vezmu za ženu. Oslava, 7B+ Což je zasloužená. Jo. Oslavička. Mm-hmm. S Flying Boy jsme se přesunuli na... Co? Kámen Delfín. Další? Znaminku. Žitný celozrný chleb z Lidlu, štrajch krémek, kari a papája. Kari, papája, mango. Bombička. Pojď. Legendní. Pojď. Dávaj. Na kotník se chytni, pojď. To nebylo tak daleko, no. A měl bys začít vždycky pod ní. Aha, takže tak jako jedna začíná, víš. Pojď, ještě. Jo, ale tam ta šipka je špatně nakreslená, ta červená. Aha. Pojď, jeda. Pojď. Klidu. Klidu. Pojď, už je tam dobrý. Víš. Chytni si. Jdu na spravení.
Pojď, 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 pojď. Drž to, drž to. Yes, pojď. A přímo jde. Víš, na tebou máš ještě možná chyt. Na pravý ruce hned. Jak máš hlavu? Hned na pravou ruku, hoď. Neohýbej, ale pro mě jde. No, jo, jo, pojď, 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 pojď. To je mančo. A tak jako není to lehký, musíš jako fix a fakt jako pa pa. Víš, ještě. Hodně, hodně, 30. No tak to je fakt super, tam má točit takhle, on tam žádá patu, vole. A tam to taky, a tak když budeš dlouhej, tak to není prostě 17. A to je vždycky. A tak to si nemůžeš napsat, tak ale si máš cítit, že to není 17, jo? A tak. Bo nemůžeš srovnávat tohle. Ne, to se nesrovnatelný s vlastem. Jo, jo. Ty pičo. A jsi mi tam moc nedrží to. Kam? Pojď, pojď, pojď. Drž to, pojď, pojď. Pěkně. Jelej! Oh, pojď, drž to. To fakt jsem žádný, je to fakt dobrý. Pičo vole, já se pomrdám, ale. To co udělám? Pojď. Pojď. Jelej. Opa. Ne, tak. Trošku tam do boje. Uj, uj. Pojď. Pojď, drž to, drž to. Ale pičo, já se nedostanu k tomu chytu, chápeš? Jo! No, dělej, zvedej, vole! Ale já jsem... Ten fix. Kamu, ale chápeš? Co? Kamu, já jsem úplně natažený tou nohou, prostě já nemůžu s ní... Reklama. Dawaj, dawaj. Tak máme tady závěr, ne? Ježiš. Kůže jsme ztratili dost. Je třeba si pošetřit něco na zítřejší závody. A mi se nakonec povedlo přilézt. Už já nevím, jak se to jmenuje. 7B+. A ještě s Edou jsme vylezli 7Ačko, jak se to jmenovalo? To je buď vrata, vrátka, nebo vrata, asi 7Ačko, nebo pinožení, uvidíme ještě asi vrata. A poskoušel jsem ještě nějaké 7A+, pěkné, ale na oblinku je moc vedro. Takže jsem se na to vyprdl, akorát mi to sežralo kůži. Michal bohužel dneska nic, ale snažil se, dával to všechno. Teď dojdem domů, dáme si jídlo, papání, zahrajeme si nějaké deskové hry možná a uvidíme se zítra na závodech. Jsem zvědavý, těším se a budeme se teda přijíždět do oblasti Žihle. Údajně kamínky víc kulaté, méně chytovaté,
víc, předpokládám, takové technické, pěkné překuly a výlezy a těším se, jsem na to zvědavý. A ještě uvidím, jestli to pojmu tím stylem, že budu zkoušet něco těžšího, ale myslím si, že má být zítra ještě větší teplota než dneska, takže to spíš vidím na velké množství lehčích bouldrů. Uvidíme, jak to pojmem. Začíná do 8.30. Asi pojedeme na začátek. Uvidíme, jak se nám bude chtít dneska. Teda zítra vstávat. Tak a uvidíme, jak dopadne dnešní večer. Tak se loučíme. Yes, kokotí na stromě. Jaké máš pocity z dneška? A tak něco jsme poslali, nebylo to tak hrozný. Yes. Tu kůžu jsme ztratili dost, se asi projeví zítra na těch závodech, ale tak... A i když jsme namazali antihydro. Přesně, a já píču produkt. Nedoporučuju. Zas tak hrozné, mám to takové... Vzhledem k tomu, že jsem dlouho nelezl kvůli nemoci, tak měl jsem trošku víc vrstviček kůže, ale celkem mi to podralo, no. A z druhé strany mi to trošku škráblo ruky, to asi nevadí. A něco tam bude na zítra. A zítra pojedem do Amuerte, vole, do krve. Tak, krásný nový den máme, kluci. Dobré ráno. Zdar. Jsme na místě činu. Nafasovali jsme průvodce s mistrem na úvodní straně. Vypl se mi video při intru. A na prvním závodě... Obě ručky, no. Na prvním závodním kamínku, tuším, generál se jmenuje. Nestihl jsem zabrat už jedno 500, jsme si vylezli 6Ačko. A teď tady Michal zkouší tak nějaké 6A. Název se podívám. A Eda tady vylezl 7Bido. Údajně. Asi lehčí, ale... Lehčí, určitě. Ale v průvodci 7B. O levou jsem si dal hned tady na tu mrchu. Hned první. A pravou jsem hned napalil. A zvedáš jen. Jsou takový pěkný průtlakček. Pojď, Michale. Pojď, Michale. Věř noze. Škoda. A jde. Zaber. Pojď. Nice. Hezky. Pojď. Tlačte, pojď. Pojď, pořádně mi tam dej tu pravo, tak. Plácaj. Pojď, plácaj. Hezky. Pěkně ti to jde, ty prutlaky, hezky. Jo, okay. Jsem to pojď. Jo, lej. No vás zabit. Dělej. No, pojď, Mišo. Dělej. Insane. Pojď, tenhle. Jej, pojď. Tak se přesouváme. Na prvním kamínku jsme vylezli 4 bouldry s Edou. 5C, 6A, 6A plus a 7B údajně, spíše takové 6Bčko. A přesouváme se na další kamínek, který by měl být víc chytovatější, těžší bouldříky, nějaké sedmičky. Uvidíme, jak se podaří. Ale zatím si to všichni užíváme, že? Yes. Ano, pane. Tak to má být. Krásné počasíčko, polostínek. Zatím teplota příjemná. Ono už se to tady schází. To zabral. To jenom se štelovat. Pojď. Dělej. Pojď tam. Ale
ale nedostal jsem tam tu patu, jsem tam blbě. Díky. Dobré, dobré. Hej, děďo. Pojď, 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 pojď. Dávaj, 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 dávaj. Hezky jdeš. Pojď, pojď. Pořádně. Yes, vás tam. Pojď, tlač, tlač, tlač. Zabr. Yes, pojď, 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 pojď. Pěkně. Jdeš tam. Hezky. Nice. A pač. Tam? Pojď. A dobrá už to. Pěkně, pěkně. Jeno postav na úlohu výše než špičku za tu hranu. Pojď. Rád, kdyby jsem tam dal. Pojď. Pojď. Jen tam dostat nohu, ale to je fajn. Držka. Stav to. Pojď, pojď. Pojď. Tam. Napravo je, když to nahoře. Tam. Jo. Tam. Nalevo máš pak na ruku ještě, tam nalevo. Tam máš. Tam a stavno. Jo tak, pojď. Pěkně. Tam nějaký kamínek, co se ti zaryje celkem. Pojď. Playground na radeček a pomazánka olivy a peperoncini. Práskaj, práskaj, hadlo. Doprava, doprava, dává, doprava. No, nice. A jo, tam je taky madlo na tu levou. Pojď. Pojď střílej. Pojď. Pěkně. Pojď. Všechno silný. Ne, hodně silný na rok. Pojď, pojď, pojď. Hezky. Pojď, pojď. Pojď. Hezky. Pojď. Pojď, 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 pojď. Pácej. Hezky, pojď. Tak. Uvidíš. Nevím, jestli to vyjde. No jde do. Plácaj, plácaj. Pojď, pojď. A ještě dál a je tam lepší. Pojď, to je on. Hezky. Pěkně, pěkně, pěkně. Pojď. Pojď. Tak, dávaj, dávaj, tlač do ní, tlač do ní, tlač do ní. Pojď, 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 pojď. Pojď.
jdeme na obědovou pauzičku, cházíme od boulderu Jezevec. Dolů nebo doprava? A já zatím 6 a bojuju 6 sedmiček, opravdu můj cíl je dneska 8. Přičemž tak 4 sedmičky z toho byly tak 6 Ačka nebo 6 Bčka, takže dáme obídek, dáme pivíčko a já bych tam byl za ten 8C projekt, tyjo. No právě. Dár. Dár. Dár, ty vole. Ano. Chříč. Nikdy neslyšel. Pojď na tak to dobré. Pojď, trap se, trap se. Pojď, levý je lepší ještě. Nelibovej. Tak. No. Jej. To jsem měl vidět. Hezky. Pěkný. Easy, easy. Ty vůle, se ani nezvednu, kámo. Ty čo? Jo, máš. Já chtěl dostat přes, vole, teď. No, dělej, pojď. Dělej. Dělej. Píči. No ale. Šest Bčko tak dvakrát těžší, ale pocitově než ta sedmáčka. Hej, ta noha je tam úplně jak hovno. Zabir. Zabir, pany. Pojď. Můžeš. Šest Bčko zatím nejtěžší. Pocitově boulder. Pojď. Dělej tohle. Dělej, pojď. Dělej. Zase. Čepko, vole. Seru na to. Pojď, pojď, pojď. Tak, a dobrá. Rada, pojď. Nice, pojď. Posun si, posun si. Posun si hoští, dá. Pojď, pojď, pojď. Jízíčko. Pěkně. Jo. Pojď, pojď, Tondo. Dělej. Teď už mám 160 záběrů. A bude stříhando. Po dvou lehkých sedmáčkách přesunuli na asi poslední boulder dne. Na šutrce nejblíž kempu, jmenuje se Zombie a jdeme vyzkoušet boulder Zombie 2. Zombie 2. Zombie II, asi Zombie 2, Zombie 2. Zombie 2, zase klasický překul z chytu za 7Bčko. A dá vypadá, že jde na flash. Oh. Oh. Oh, to jo, myslí na to, že máš zase ostrom, no? Hoď. Co ta bolí? Bolest je jen mýtus. Šicenka, dal jsem si tam pravou prvně, pak teda pravou nohu. Šel jsem do obliny. Jo. A potom se kopala na hlasenka. A jdeš do spáry. Ale to mě nevyhovovalo, takže jsem šel senka. Normálně jsem nahodil patu prostě a vlastně z té lišti jsem šel pravou, ne levou, pravou, levou a nahoru. Jo.
Ne, kámo. Taky můžu šat sem, kámo. Máme větší výběr. A... to nemám. Dávej. Pojď tam. Dělej. Zmíním to na špičku. Juluj. Dělej tam. Pojď. Dělej. Pojď tam. Dělej. Tak to je hovno. Jul. Vůbec, ty vole, ty to je kámo, voda mi. Já jsem ten chytl a je to... nic. Dám si lezečky. Odpočinu si. Kámo, vole. Jsme u konce, Edu. Jak bys... dokázal bys zhrnout dnešní den a může říct cokoliv. Jo, bylo vedro. Klasifikace je určitě lehčí, ale asi to bylo skrz ty závody, aby si lidi zalezli a líp se to rozstřídilo. Ale krásné lezení. A jak dopadlo? Tady máme výsledné listiny závodníků. Kolega Vaňa ta bohužel odjel dřív. Nevím, jestli vůbec odevzdal. Pravděpodobně ne. Takže jsme vylezli 6 sedmiček. Je to tak. To zní jako produktivní den. Pěkný, super. Tak jo. Tak já nevím, no, co říct ještě. Bohužel nezůstáváme na závěrečnou afterparty, spíme u Michala. Neměli bychom se jak dostat domů. A kdo ví, jak to bude probíhat, třeba to bude stát za hovno, takže radši pojedem za Míšou. Klárka prý údajně upekla dort, takže ochutná dorti. A za malým Kubíkem. A zítra uvidíme, pravděpodobně nevíme, jak to bude vypadat s počasím. Buď to pojedem přímo domů, nebo za nějakýma turistickýma památkama. Případně, ale to spíš ne, ani nevím, co po cestě, ještě nějaké bouldry uvidíme. Tak dá. Ale bych si žrádlo nějak. Třetí den. Přemýšleli jsme, jestli uděláme den lezecký nebo nelezecký, ale vzhledem k tomu začalo kapat, začalo trošku pršet. Není kůže, není síla, není motivace, takže na lezení to nedopadlo. A řekli jsme si, že vstali jsme, posnídali jsme, pojedeme do Brna a po cestě se stavíme za troškou kultury. Takže jsme dorazili k hradu Křivoklát. A pak přejedeme ještě na Karlštejn, takže poznávačka kultury. Beres. Protože jsme Němci. Kluci na cestách se hlásí z dalšího místa. Dali jsme si, respektive Erdík mě pozval na trdelníček. A míříme. Míříme. Jsem nesvůj strašně. Míříme přímo na hrad Karlštejn. Ozvem se z vrchu. Dobývá to embery, vole. Myslím, že nevím, no, kolik je tady normálně lidí, ale myslím si, že tohle není moc. Relativně v klidu.